Nábytek pro panenky z roku 1902, lyže z roku 1944 nebo také historické kočárky. To je jen nepatrný výčet toho, co mohli zhlédnout návštěvníci výstavy hraček v Josefově. Ta nabízela více než 800 exponátů z Josefova, Lůžic a Dolních Bojanovic. První jsme chtěli, že to udělám jako retro. Potom jsme se domluvili, že retro ne, protože jak říkali, že hodně toho povyhazovaného, takže jsme udělali prostě hračky, co kdo má. Jo, někdy byli starší, někdy byli jako tyto, jo, prostě jako jsme to udělali takovým způsobem, protože jsme měli strach, že se nám tady toho sejde teda málo. No a jak jsem to včera teda tak trošku počítala, tak vlastně máme 23 od 23 jako lidi, nebo rodin, tak jsme to počítali, takže 280 jako tak, jako celek, ale když jsme to počítali dneska, jako na kuse trošičku aspoň, tak jsme napočítali přes 800 kusů. A to ještě nepočítám ty úplně ty drobnůstky, prostě jako které k tomu jsou. A jsou všechny z Josefova? Ne, máme tady ještě z Lužic od paní Magdolenové a z Bojanovic od Radka Bravenca. Manželka nebyla doma, ale využila jsem toho a on teda našel honem něco, takže jsem hodně ráda, protože má teda docela dobré kousky. Plechový kočárek, který je vlastně, myslím, ze 40. roku, je to Made in Belgium, tož jen to bylo velice zajímavé. Ačkoliv původně byla výstava zamýšlena jako expozice retrohraček, tak ji nakonec pořadatelky pojali jako průřez historií. Každý návštěvník si tedy přišel na své a mohl se tak vrátit zpět do dětských let. U nás se nikdy nic nevyhodilo a dneska je to takové cenné. Je to taková upomínka na to, jak spíš lidé žili, ale hlavně jak byli skromnější a měli obyčejnější věci a daleko víc si možná všeckého vážili. Dneska je spousta hraček, hlavně plastových a různých, ale možná děcka si to možná ani tolik neváží, už nevím. Jako. A bývaly takové hračky jako káč. Panenky, ty jsou některé po mně, tady je nevěsta, to jsou také po mně. To je sice po dceři, ale ten kabošek, tomu se říkalo kaboš, tady tému sometovému kabátku. Ten jsem chodila, prosím, ještě pěkně. Já myslím, že to dokonce ta fotka tady i někde je. No jinak tyto panenky, ty se používaly většinou, když byly zastlané postele, tak prostě ty panenky se daly navrch, jako taková ozdoba. No, takové. No jinak tady je stará panenka, peřinka, to je po mojem otcovi. Jindy se samozřejmě si lidi jako pomáhali, jak mohli, takže normálně obyčejné plátno, pruhované, jak bývalo duchny z tého, povyšívali to na modro, na růžovo. Košulky také bývaly jako plátěné, pěkné. A toto je čepička křtící po moje mamince. A mamka se narodila 1934, taťka je byl 31. Jinak jsem sem vzala aj spoustu knížek takových těch dětských, a spíš byla nejpopulárnější pohádková postava si Kašpárek. Ten úplně vymizel už. A zřejmě já si myslím, že to došlo vlastně, že to byla společná kultura a ještě za Rakouska-Uherska, protože vím, že jako když jsme sledovali vídeňskou televizu, tak vždycky tam býval ten Kasprl, vždycky jako ty loutky, vždycky tam nějaké to divadelko bylo, stejně tak, jak se to hrávalo tady. Já jsem z Mikulčic a za Fanoša Mikuleckého, také v divadle to hrávali, měl to na kulisách namalované, loutky všecko měl. A spíš také vycházely takové dětské časopisy, tam mám to srdíčko, to je z 30. let. Ale jinak jsem sem vzala také i vojenský kalendář z roku 1918, spíš jako tak na ukázku, protože jednak je výročí 100 let republiky, ale také hlavně zítra, stoleté ukončení první světové války. Jak bylo právě řečeno, výstava neobsahovala pouze hračky, ale také další zajímavé předměty z rodinných archivů. A to především takové, ke kterým se váží vzpomínky mnohdy celých generací. Co já tady mám historické, tak mám nejstaršího toho kohoutka. To když mě byly 4 roky, tak to si pamatuju úplně strašně dobře, že jsem byla v Bojanovicích, protože jsme bydleli teda v Bojanovicích a u Murcku tam jako byl takový stojan, tam to bylo smíšené zboží a já jsem tam došla tenkrát s mamkou a ten kohoutek mě zrovna prostě jako tak, jako jsem na to zostala ladit a tam jsem hrvala, aby mě ho koupila mamka, ale říkali v žádném případě, je to drahé, stojí to 4 koruny, ale já jsem u toho drubčila, potom jedna tetička, už nevím, která byla, prosím tě, koupí to. No to mě vždycky mamka potom jako říkávali, tak oni to koupili, takže tak to mám na památku, takže kohoutek vlastně má letos 60 roků. Potom, co tam mám, ještě tak mám panenku,
To mám teda jako vlastně z roku, myslím, 60, ano, 65, to mě dal nějaký strýček, tak je to byla moja první krásná panenka. Takže to je taková moja srdeční jako záležitost, jako tady tyto dvě věci.